Čokňaky? Jsem tady. U hry Assassin's Creed 3. No mám. O co jsem vám chtěl říct, tak to, že jsem se od minulého dílu trošku posunul. No, trošku hodně posunul. Ale za to tam bylo, že jsem měl zabít chlapka, ale to obyva se ani nebavilo, protože jako jsem na tom strávil hodiny a půl. A teďka se jenom to načítá. Můžete vidět asasínský znak. No, co bych chtěl říct dál. Jo. A to, že můj bráška se chystá natáčet videa. Takže se na to určitě podívejte. Já vám to včas řeknu. Takže já můžeme jako brát. Určitě spolu možná budeme natáčet jak se jmenuje, legáčky. Lego Piráti z Karibiku. No a tak akorát přemýšlím. Já se do vás nemusí ani zajímat. To už jsem mám takový pocit jednou pouštěnou. Wow, hoši z doši zboží. Ano, hoši z doži. Right. Tak. Hop. Jo. No, tak, skočíme rovnou sem. Jak to, že nemůžu vyspat? Jo. Já podle mě musím vyšpát sem. Hop. No, jen hop. Hopity. Hopity hop. No. Hopity hop. No, uděláme hopity hop. Jako my jsme dobří sebe vrahovat. No, to probuješ, no. No, hlavně. Cože? S kým tady?
Počauky nějaký.